vystoupiti a na nás se podívati. Zahrajeme vám komedii o té naší historii. Přemyslovci, naši předci. Příběh první. Jak se Ludmila a Václav stali svatými. Pojď.
muže to jedu, ženu se do Sviněbrodu. Tam, v německém klášteře, krásná Jitka, smutná je. Před světem jí zavřeli, předtě si to strhli. Ty okovy přetneme, Jitku do Čech vezmeme. Vy, mý milí zachránci, zlatí čeští mládenci, klášteře už nechci míti, v krásných Čechách budu žíti. A tak přes ten temný les, Žéťa svojí jížku vez. Příběh pátý a možná i poslední. Jak rod Přemyslovců vymřel. Zavraždění Václava III. Máte krmení.
nikam nevím.